Asi každý z nás postřehl zprávu v novinách, že inflace v České republice atakuje 15%. A řada lidí začíná více než kdy dříve přemýšlet, kam uložit peníze, aby neztratili svoji hodnotu, nebo aby ji ztratili co nejméně. A i přesto, že ceny nemovitostí jsou vyšroubované do horentních výšin a nájmy často jen pomalu dorovnávají předcovidovou úroveň, stále existuje spousta lidí, kteří věří trhu s nemovitostmi. Je to rozumná volba nebo šílenost? Pojďme se na toto téma podívat. Dobrý den, přátelé, moje jméno je Radim Kučera a už 6. rokem se věnuji nemovitostem z pozice majitele realitní agentury, developera a investora do nemovitostí. V dnešním videu se společně podíváme na to, jestli se ještě dnes, to znamená v květnu 2022, vyplatí investovat do nemovitostí. Je mi jasné, že řada z vás už investování do nemovitostí zavrhla a vlastně se není moc čemu divit, protože ty nejzajímavější příležitosti jsou asi pryč. Nicméně já osobně jsem zastáncem myšlenky, že není špatná doba na investování, vždycky jsou jenom špatné příležitosti, to znamená i ve špatné době naopak můžete najít dobré příležitosti. No a kde je najít a jestli existují, tak na to se podíváme v dnešním videu. Šílenost? Ano. Začneme argumenty, proč si myslím, že investovat do nemovitostí v dnešní době je šílenost. Nájmy jsou nižší než úrok na hypotéce. Pokud se právě nacházíte v situaci, kdy zvažujete stěhování, máte jedinečnou příležitost. Po omezenou dobu a do vyprodání zásob můžete bydlet v nájemním bytě levněji, než za kolik byste jej pořídili. Ukažme si to na příkladu. Pokud si koupíte 72-metrový byt 3KK v Brně, Králově Poli, ve slušném standardu dáte za něj příjemných 10 900 000 korun. Pokud si vezmete 80% hypotéku, a jinou vám dneska stejně nejspíš nikdo nedá, bude vaše hypotéční splátka při úrokové sazbě 5% PA činit necelých 46 900 korun. Z této částky pak bude činit 22 589 korun pouze samotný úrok. A to nepočítám, že jste museli složit přes 2 miliony korun v hotovosti, které jste mohli investovat někde jinde. Pokud si naproti tomu budete chtít pronajmout srovnatelný byt, vyjde vás okolo 20 000 korun měsíčně. Vy ale nejspíše neřešíte změnu bydlení, ale investici. A to znamená, že budete v přesně opačné situaci. Na takto zakoupený byt byste každý měsíc dopláceli 26 000 korun. A to jsem vůbec nezahrnul pojištění nemovitosti, fond oprav a další náklady. Takže takto rozhodně ne. Úroky na spořících účtech jsou často vyšší než výnos z nájemních nemovitostí. Ano, ty nejlepší spořící účty nabízí úrokovou sazbu přes 4% PA. Bavíme se tedy o tom, že si ušetříte starosti s nákupem nemovitosti, technickou prověrkou, řešením financování, pořízením bytu, přípravou na pronájem, sháněním nájemníka, prověrkou nájemníka a tisícem dalších věcí, které s pronájmem souvisí, a jednoduše pošlete peníze na spořící účet a necháte je tam ležet. Jen tak, bez starostí, navíc pojištěné do 2,5 milionu korun. I v tomto ohledu zatím vychází investování do nemovitostí jako čirá šílenost. Kdo normální by pro boha riskoval svoje peníze v tak nebezpečném trhu, jako jsou nemovitosti, který navíc podle guvernéra České národní banky je už asi 40. rokem nadhodnocený o 10% a je na něm realitní bublina. Ale teď vážně, existují i v dnešní době důvody, proč bychom se měli zamýšlet nad investováním do nemovitostí? Za mě ano. Pojďme se podívat, jaké to jsou. Šílenost? Ne. V minulé sekci jsem zmiňoval, že nájem na srovnatelnou nemovitost je dnes výrazně nižší než splátka hypotéky na její pořízení. Ale tomu tak vždycky nebylo a domnívám se, že zase hodně dlouho nebude. Už dnes je cítit tlak na růst cen nájemného. To se dostává na předcovidovou úroveň a na řadě míst roste ještě výrazně nad. Tomuto trendu jen napomáhá válka na Ukrajině a stovky tisíc zájemců o nové bydlení. Navíc se naplno rozjel i dříve přibržděný trh studentského bydlení a zájemci z řad studentů tak již znovu naplno táhnou ceny nájemního bydlení vzhůru. A ano, nájemné je funkcí mest, takže nemůže růst do nekonečna. Ale myslím si, že v dnešní době máme spoustu prostoru kam růst, což mimo jiné dokazuje i aktuální vývoj trhu, kdy nájemné začíná pomalu růst. Ceny nespadnou. Ano, je mi jasné, že
V komentářích se sype spousta kritiky na můj názor, ale jsem prostě přesvědčený o tom, že ceny nemovitostí nejsou nadhodnocené o 10%, tak jak tvrdí dnes už bývalý guvernér České národní banky, pan Rusnok, anebo že ceny neurčují realitní makléři, tak jak se dočtete v komentářích pod facebookovými příspěvky České televize. Ceny prostě jenom reflektují aktuální stav trhu a ten je celkem jasný. Nedostatečná nabídka a pořád ještě poměrně silná poptávka. A ano, nebudeme si nic nalhávat, kupujících, kteří by chtěli koupit nemovitost na hypotéku, razantně ubylo. Některé odhady říkají, že až o 90%, ale máme pořád část lidí, kteří mají předschválenou hypotéku z minulých let, anebo kteří mají peníze v hotovosti. No a hlavně, bylo by podle mě naivní si myslet, že všichni uprchlíci z Ukrajiny sem přišli pěšky a stojí před úřadem práce s žádostí o 5000 korunovou podporu. A to určitě není pravda, protože část těch lidí přišla ze solidního zázemí, má úspory a rozhodla se, že v Česku začne nový život. To znamená, tyhle ty řady lidí, kteří tady začnou svoje podnikání, najdou nové zaměstnání, zabydlí se tady, tak určitě brzy doplní řady poptávajících, které možná u českých žadatelů budou postupně slábnout, ale myslím si, že tahle ta nová skupina příchozích uprchlíků z Ukrajiny je velmi snadno doplní a zastoupí. Současně jsem přesvědčený o tom, že trh nebude mít takový vývoj, že by dneska vysoké ceny nemovitostí klesaly k cenám všeho ostatního, ale naopak ceny všeho ostatního díky inflaci budou tlačeny vzhůru a dorostou tak postupně ceny nemovitostí. Správné zahraniční příležitosti. Jak jsem zmiňoval na začátku, myslím si, že příležitostí pořád existuje celá řada a je to jenom o tom najít ty správné. No a kde hledat? Co třeba v zahraničí? Zahraniční nemovitosti představují zajímavou možnost, jak rozšířit a diverzifikovat svoje portfolio. Velkým trendem jsou dnes například investiční nemovitosti na Tenerife, které zahraniční investoři začínají nakupovat. Z dalších zajímavých lokalit nemůžeme vynechat ani Velkou Británii, a to zejména díky její štědré politice financování investičních nemovitostí, Balearské ostrovy nebo například Bulharsko. Investice v zahraničí kromě zpravidla vyšších výnosů nabízejí také jistotu rozložení vašeho portfolia napříč světem pro případ, že se budete muset nenadále odstěhovat z České republiky nebo jako ochranu před ekonomickými faktory souvisejícími s korunou. Je však nutné si uvědomit, že investice v zahraničí sebou nese svoje rizika. Ve Španělsku může jít například o okupanty, v některých jiných zemích o odlišný právní řád, zvyklosti nebo daňové aspekty investování do nemovitostí. Před takto velkým krokem rozhodně doporučuji celou věc konzultovat s příslušnými odborníky. Pro příležitosti ale nemusíme ani jezdit tak daleko. Severní kraje České republiky pořád ještě nabízejí výnosnost okolo 6 nebo 7% PA a ano, nepokryjete tím inflaci, ale ruku na srdce, jakým produktem ano. Jak? Dost bylo teoretizování, dejme tomu, že jsem někoho skutečně zaujal a pořád ještě zvažuje investici do nemovitostí. Pojďme se tedy podívat, jak konkrétně dneska investovat do nemovitostí. Pozemky. Pokud se díváte na investici do nemovitostí jako na způsob, jak udržet hodnotu vašich peněz, jako na dlouhodobou věc, předávanou často z generace na generaci a jako na něco, co se jen tak nestratí, pak byste rozhodně měli zvážit pozemky. Starou dobrou ornou půdu, na které hospodařili už naši předci, a pokud se akvaponie nestane ze dne na den největším zdrojem potravin, nebo Elon Musk příští týden nekolonizuje Mars, můžeme se celkem s jistotou spolehnout na to, že kvalitní orná půda bude mít vždycky svoji hodnotu. Pokud budete vybírat, hledejte zajímavé pozemky na okraji měst či vesnic s potenciálem transformace na stavební a nebo s velmi kvalitní půdou. Takové z mého pohledu dávají největší smysl. To by byly pozemky. Ve zkratce neurazí, nenatchnou. Je to jakási úložka peněz pro budoucí generace. Je to něco, kde budete mít jistotu, že o peníze nepřijdete. Ale vy možná chcete víc, než o peníze jenom nepřijít. Vy na nich možná chcete vydělat. A proto by pro vás mohla být zajímavá další varianta. Mobilheimy, chaty a jiné krátkodobé pronájmy. Záměrně začínám naopak. Ono koupit si dnes investiční byt v centru Prahy nebo Brna a pronajímat jej na Airbnb není zrovna žádné terno.
Pár lidí už tenhle nápad mělo a tak se výnos na krátkodobých pronájmech rapidně snížil. Kde se ale stále nabízí prostor pro zajímavý příjem, jsou alternativní investice, jako jsou chaty, mobilheimy, glamping nebo podobné alternativní nemovitosti. Jednoduše řečeno, koupíte si malý pozemek, umístíte na něj glampingový stan a když pominu to, že musíte vyřešit tekoucí vodu, WC, vytápění, snídaně a hygienu a spoustu dalších starostí, tak už jenom pronajímáte a přehazujete peníze vidlemi z hromady na hromadu. Ne, vážně. Krátkodobé pronájmy mohou být velmi zajímavou alternativou a při relativně nízkém počátečním vkladu a při dobrém managementu vám zajistí velmi zajímavý výnos. Investown. Pak existuje ještě jedna varianta, z mého pohledu velmi zajímavá varianta, a tou je Investown, který je mimochodem sponzorem dnešního videa. Díky. Investown je platforma, která nabízí investování do nemovitostí prakticky každému. Funguje jednoduše. Vytvořte si účet na webu investown.cz, přidejte si peníze a vybírejte si z nemovitostí po celé České republice, do kterých můžete investovat online během pár kliknutí. Délka investice je různá, zpravidla od 2,5 roku do 5 let. Když najdete tu pravou, jednoduše zadejte, kolik peněz chcete do nemovitosti investovat a přidejte se ke stovkám dalších investorů. Ze společně složených peněz se profinancuje nemovitost, Investown obsadí a vy si užíváte, jak vám každý měsíc chodí peníze na účet. Jednoduše a bez starostí. A aby to bylo co možná nejjednodušší, do Investownu se můžete registrovat pomocí odkazu pod videem a podpořit tak moji tvorbu na YouTube. Předem díky. Developerské projekty. A mohli byste říct, Radime, to, co nám tady popisuješ, je všechno hrozně pěkné, ale inflace je dneska skoro 15% a ty pořád mluvíš o možnostech, které vynesou 6 až 8% PA. To zdaleka nestačí. To je strašně málo. A měli byste do jisté míry pravdu. Doba je divoká, inflace dosahuje šílených čísel a málo která investice ji dokáže bezpečně porazit. Mohlo by se zdát, že postavit developerský projekt nebo udělat aspoň malý flip, tedy koupit dům, opravit ho a posléze prodat, se nabízí jako ideální varianta. A ano, výnos jistě bude větší, ale nezapomeňte započítat množství vložené energie a času. Developerské aktivity jsou totiž podnikání jako každé jiné. Se vším, co to obnáší. Pokud tedy zvažujete investovat svoje peníze, nezapomeňte na slavnou Kiyosakiho hlášku, že peníze by měly pracovat pro vás, ne vy pro ně. A to platí i v dnešní době, to znamená v roce 2022. Já vám přeju hodně štěstí s investováním a budu se těšit u příštího videa. Mějte se hezky. A jak se na investování v roce 2022 díváte vy? Napište mi do komentářů, jak plánujete v letošním roce naložit se svými penězi.